Já ho zabil. A úplně jednoduše. No úplně. Jako fireboly jsem ani neskoušel, to je na dlouho tohleto. Normálně nabustil jsem Zemana, dal jsem mu všechny flašky na armor a na sílu. Poslal jsem ho tam. Dvě rány, byl mrtvej samozřejmě. Zeman, ne ten nepřítel. No a pak jsem si všimnul, že mám luky. Tak jsem si vzal luk a skrz dveře jsem ho ustřílel asi 5 střelama a bylo po něm. No, takže zase speciální zabití, ale jak se to má udělat normálně, to teda nevím. Jako tváří v tvář. Teď si tady vem nějaký klíč a jdi otevří dveře. Špatný klíč, tak si vem ten druhý. Tak, si to uložím. Vemu Zemana s tím jeho lukem a jdu střílet i tohodle. Tak doufám, že se mi to povede. Tak, střílej, střílej. Nechoď tam, tam já nemůžu. Kam to střílí? Tak, dobrý. No a takhle se to dělá. A nic z něj nepadá, z takového parchanta rohatýho. Onech je tam víc! Utíkejte! No, už jste utekli do hrobu. No, to umíte nejvíc, prostě, když je problém, tak chcípnout. Já jsem si nevšiml, že jsou tam dva. No a zase, kdybych neměl tyhle luky. Jako ono si to má udělat nějak normálně ho zabít tváří v tvář. Kdybych neměl tyhle luky, tak prostě jsem skončil. Nestřílej do zdi, ty tupče. Ježíši, jsi Zemane, ty tele. Ježíš, to je takovej vůl. On vidí, že tam nemůže ho nikdy trefit. Skrz zeď a střílí do zdi. Teď si promarnil tu největší šanci znova. Stoupni si sem, přímo do futér. Tak a střílej. Ale tak, abys nestřílel do zdi. Tak, dobrý, ještě jednu. Ještě jednu. Ne, pojď dolů. Rohatej, pojď dolů. Takže jsem se netrfil tak. Tamhle do toho bych se mohl taky trefit teďka. Šakle hezky na ráně. Teď už se tam netrefíš. Tupče, už nestřílej, jak ti mám přesvědčit, abys nestřílel? Kolik máš vůbec těch luků? 7 střel? 6? Tak, tady musím počkat, až zase někdo přijde do rány. Kdybych tam vlez, tak hned začnou střílet fire. Moment, oni když jsou dva, by se mohli postřílet navzájem. No to už je teď pozdě. Ne, já to loudnu. Takže, stejně to bude složitější. Takže Zemane, ale ty tam vlítneš. Takhle. Oni po sobě vystřelej a zabijou se. Uteč! Tak, je, aspoň jeden je tuhej, aspoň jeden. Dobrý. A teď se ještě tref do dveří zpátky. Ježiši, ono ho to zabilo i za dveřma. To má takový dosah. Takže znova. Ale jo, takhle to půjde, tak aspoň ušetřím. Zemana tam pošlu. Kdyby uměl projít dveřma, by to bylo dobrý. Tak, vystřel tady někdo. Já jsem tady, já chci fireball. No, nechoďte tak blízko, pak nestřílíte firebally, vy tupci. Ježišmarja. Hele, radši zales. Jo, dobrý. Dobrý, takže jsou trošku poškozený, aspoň ten vlevo. Mám takový dojem. Tak, teď sem vlezu znova. Střílej. Ty jsi blbej. Už nemusíš střílet, už je to dobrý, už si všechno udělal. Já chci jenom odejít. Uf, dobrý. Takže jeden je tuhej, já jsem nevyplýtval nic, ale jsem taky skoro tuhej, mě to zabilo ten splash damage. Nevadí, já se časem zregeneruju, mám doufám všeho dost, no nemám ničeho nic. Takže se nebudu se nažírat. Co já budu dělat?
nic. Zabiju tady toho páprdu. Kde je? Prostřelím já to tudy. Jo, tak je to dobrý. Sice nevidím, kam střílím, ale vidím, že blbě. Teď já střílím sem dolů a on střílí úplně kam jinam. No a teď. Taky blbě. Ježiš, tamhle je úplně rohatej. Teď asi střílím dosti zase. Jedna rána. No, dobrý. Paráda. Jsou tuhý, můžu jít dál. Zeman je sice na pokraji smrti, ale musí to rozdejchat. Kdo se to tam klauzí? Ježíši Maria, pojď. Tak kdo má ty klíče? Obrádek má tady poslední klíč. Prdni ho tam. Jsem psal, že tam nepasuje. Neudělal žádný zvuk. Jako zvuk spadnutí klíče, jsem myslel. Dveře. Dveře jsou největší nepřítel, ale aspoň nezraňujou. Tak co se tady děje? Má někdo světlo? Bělobrádek tady má nějaký... To je už skoro vyplejtvaný. Já to tady uložím. Tohle budou asi tlačítka, já to zkusím přejít. Jo. Tak teď tady musím rozsvítit, rychle si to přečíst a zasnout. Protože už mám málo. Rozsvítit, přečíst. Pošli tvýho šampiona. A sakra. Takže... A kam jako? Tady se asi odevře. Jo, tady jsou tři tlačítka, takže já si stoupnu. Zeman je nejlepší, ale on má nula. To je jedno, já ho vyléčím. Takže... Tady jsou tři tlačítka, že tam pošlu tyhle ty. A Zemana pošlu... A Zemana pošlu sem. Já jsem čekal, že se objeví teleport, ale oni se odevřeli dveře, tak co je tady? Já to jenom takhle uložím a podívám se, tamhle ten paroháč nebude dobrý. Tady si mám něco přečíst. No a já nemám pochodeň, co je tohle z toho počkat? Není to náhodou světlo? Není. Kdo má světlo? Kouzlo světlo. Babiši, ty máš fireball, fireball, má samý fireboly, to je tele, určitě to světlo jediný, co jsme měli, tak zahodil. Co je tohle? Scroll, to je bez ničeho. A tady jediná kauzy, jsi záchrana, scroll a tohle, light, jo. Oh. A light nabitej naplno, jo. To je jedno, teď si to stejně loadnu, takže s Klausem já nemůžu odejít, oni se zase zavřou ty dveře, že jo? No jasně. No, tak já to sem aspoň položím, ať si to tady veme. Ať mě napadlo, že bych na ty nášlapy mohl něco položit, ale to samozřejmě nepůjde, to ani nemusím zkoušet, protože to reaguje jenom na lidi. Tak Zemane. Si vzít to světlo, ať si tady konečně přečtu tu ceduli. Tak, zakouzlím. Aha, to je shine. Travel light. To zase chci, abych házal fireball, ne? A hele, tady jsou nějaký věci. Hej. Tady jsou nějaký věci. A já tam Ježíš, počkat, on je tady. Paroháč. Ne, on je tamhle zavřený. Tady leží sekera a asi kladivo. A já mám hodit asi fireball tam, nebo já nevím. Který nemám stejně. A já tady teda Bělobrádek, ale ty jsi kerej.
Asi nevidím, který jsem. To je nahoře. Tak zkusím to teda položit, vím, že to nebude fungovat, ale zkusit to musím. A odejít. Samozřejmě nefunguje. Teď se tam jdi stoupnout. Babiš veme fireball a donese ho sem. Stejně si to budu loadovat. Takže je to jedno. No není to jedno, sakra. Protože... No aspoň to vyzkouším. Polož to. Bělobrátka zabíjí hlad. Hlad, ne had. Ale to nevadí. Zemané, vem si ten fire... Ježiši, to je tupec, on spadne do té díry. No tak si to aspoň rovnou načtu, no, dobře. Tak. Ale Babiš mi teďka hned dá ten fireball. Hodí ho někam sem. Jo. Takže Zemane, vem si to. Jdi. Tady to číst nemusím. Tak sem si stoupnu. Uložím. Teďka tohle hodím, nevím kam. Asi sem. Tím zabiju sám sebe. Tam je zase nějaká neviditelná zeď. Travel light. Co když to zkusím hodit tudy? Bude to samý. To je nějaký silný fireball tohle. To zabíjí na takovou dálku. Tak ještě můžu zkusit střelit tady do té cedule. To je to samý. Jak to, že mě to tady zabije hned? Protože já mám nula úplně. Nemám tady náhodou... No nemám tady ani lékárnu. Mám jednu životnost, no. No takže co tady můžu dělat? Dělat tady můžu to. Přečíst si ceduly. Skočit do díry. A to je celý. Ještě stoupnu sem k té ceduli, jakože to čtu a odsaď hodím fireball, to je úplná blbost. A když skočím do díry, když neskočím do díry, nemám tam něco hodit? Taky ne. Já tady totiž na to stoupnu, se objeví teleport a teleport na mě. Dá se s tím něco vymyslet? Ještě mě napadá, ale to taky ještě nikdy nebylo použitý, že jsem moc těžkej. Kdybych všechno vyházel a to prošel tím, že bych to třeba nezmáčk. A to je úplně jako zoufalost. To ani nemůže fungovat. No, já můžu akorát potom, když se takhle nažeru, když se takhle napiju, se trochu zregenerovat, kdybych měl aspoň dva životnosti, protože mi to ubere, myslím, jedna. Tak co? 25 životnost síly a jedna životnost. Tak zregeneruj něco. Asi trvá díl. No takže tady jsem zase zasek se. Když do toho vlezu, tak se teleportnu zpátky. Že jediný, co tady můžu dělat, ani ten, protože já nemůžu tady krsto zase nic prohodit ani.
tady je neviditelná zeď po celém, po celé té šířce. No, ale jak to, že to na tom zůstalo. A ještě co můžu udělat, počkat, když se podívám. To je asi nějaká chyba jenom. No. Tak, když se tady podívám, tak tady odsaď bych mohl vystřelit Fireball tudy. K čemu mi to bude? K ničemu. Ale nikam nevede. Už jsem se zregeneroval? Ne, on nejdřív musí nabrat tu sílu a pak se teprve asi regeneruje. Tak to můžu udělat takhle, ne? Už mám sílu, teďka chci životnost. Tak já skočím ještě do té díry zkušebně, až budu mít trošku životnosti. A vlezu do toho teleportu, aby mě nezabili hadi. To mě portne zase ale někam tam na začátek. Moment, ještě mě to portne tam na začátek. A tam se taky házel fireball ze zdola nahoru. No, uvidím. No, už mám životnost 4, to už bych mohl přežít, ne? Tak to zkusím aspoň. Takže skočím sem. No, zabilo mě to, dobře. Takže si to načtu. Vrátím se a půjdu sem s někým, kdo má normální životnost. Prejděte sem s tím, s vaším největším šampionem a on nemá ani... Tak kdo je ten dole? Babiš bude dole, jo. Takže tam dojdu, skočím do díry, vlezu do teleportu. Takže jsem tady, skočím do díry, vlezu do teleportu. Kdyby mě nestoup do cesty had, jako bych ho nemohl přeskočit. Babiš, ale ten zase. Stejně musím s tím Zemanem zpátky. Stoupni, abys otevřel, ty tam vlez. Babiš půjde, zase skončí u hada, ten ho zahryzne. Tak, hop do díry. Rychle si označit nohu, tohle je docela nepraktický, že když se teleportnu, tak ztratím označený to, co jsem měl na té postavě. Jo, počkej, tady je ten znak toho světla. Aha, a co když to světlo tady rozsvítím? A tam se mi zničí ta neviditelná zeď. To by mohlo být. Takže já musím zpátky. Zemane, kolik máš ještě života? Síly teda máš dost, dobrý. A když se mám jít tím šampionem, to nic, nebudu to řešit. Takže potřebuji někdo, kdo má světlo, to znamená Bělobrádek, ten má tady tu skoro vypálenou. Tenhle nemá nic, tenhle nemá nic. Dobrý, no, takže my máme jednu louč. Klaus má světlo, takže Klaus půjde. Klaus má tady to světlo. To aspoň chvíli vydrží. No to nepomůže, když já se tam teleportnu. Tak zase sem už se nikdo jiný nedostane. Takže to je taky blbost. No ale zkusím to, no. To je taková jediná věc, co tady ještě můžu zkoušet. Tak, tady vykouzlím to kouzlo, takže je světlo. Tak. Jdu tady k tomu znaku. Přepnu se. No, a co tady budu dělat? Z toho vylezu, jak se to zavře. No, tak to jsem si moc nepomohl. Zeman hodí tady tomu fireball. Může hodit fireball tudy, tam se stejně netrefí a stejně by to bylo k ničemu. On se trefil.
hezky bouchlo. Ale na prd. No a co já tady? Že bych to celý prošel znova, já už nevím, kudy to vedlo, tak když... A k čemu mi to bude, že jsem to tady zasvítil? To už jsem tady svítil přece minule. No tak jako můžu to zkusit, ale je to úplně... Jako teoreticky by to taky mohlo fungovat tak, že tady mám, se mám hodit pochodeň. Protože tato bude osvětlovat furt, pak to projít znova. To by aspoň dávalo smysl, že tady to bude furt svítit a tam budu mít všechny lidi. Že já nemám pochodeň. No. Pochodeň byla přece tady u hada. Že já nechci k hadovi. To už bych nepřežil. A nebo tady nahoře byla taky pochodeň, mám takový dojem. A já tam skočím, tím se dostanu. A ne, jsem se nechtěl dostat, jsem se chtěl dostat. Sem jsem se chtěl dostat. Tak, když to vlezu, je tady nějaký teleport. Ten mě teleportne přece nahoru. Jo. Tady jsou ty louče. Takže tady si vemu louč. A tady ještě bych mohl hodit fireball tady tudy dolů, jak jsem se předtím pokoušel. To je taky možnost ještě, ale tam to nešlo prohodit nějak. Takže to jsou takové dvě věci, co mě ještě napadly. Že tudy hodit fireball dolů. Třeba by to teď něco udělalo. Zmizelo tu zeď. Měla brátka to tady zabíjí, zase má hlad, zase má žízeň. A druhá věc je, která mě ale... Která si myslím, že by byla spíš ona. Je nechat tu louč tady a rychle běžet na konec, jestli se tam teda dostanu, už nevím. Takže tady nechám louč. Tady u toho znaku. Rozsvítit, položit. Položil z toho, ty blbé. Nepoložil. Polož to. To neumí položit. No, a rychle. Teďka musím rychle tady dolů. A proto potřebuji tu druhou louč, abych si svítil. Tak a teďka musím... Ježíš, funí, hodíte vůl. Seber to. Rychle, ale opatrně. Potřebuji tady to prokličkovat. Teď by dávalo smysl, že tady jde o čas, tak proto je to tady takhle dlouhý. Abych to musel takhle složitě prokličkovávat. A se mi zdá, že už mi dochází ta pochodeň, že je to nějaký menší to světlo. Nebo se mi to jenom zdá. Jsem to teďka zapálil. Tak, aspoň kdyby to nešlo, tak ať tam aspoň dojdu a vím, že to nejde, ať to nemusím zkoušet znova. Zpátky sem, dolů. Tak a jsem tady. Tak, pojď. Tak a teď rychle utíkej. Kde byly ty dveře? Tady. Tak, nahoru, tady. Hromada dveří, tady byly ty paroháči v těch malých těch, kde ještě nejsem, že jo? Nebyly, protože tady byly ty hieroglyfy, protože dveře byly někde úplně jinde. Tady, už jsem myslel, že byly někde dole, že budu muset zpátky. Tak, projdi. Tak ještě tudy. Dělej, tref se do dveří. Ještě jedny dveře, sakra, kolik jich tady je. Tak jsem
Jsem tady, takže to projdu. A teď podle mě mých strategických výpočtů by tady ta neviditelná zeď neměla být. A ona tam je. Takový ďábelský plán jsem vymyslel a on nefunguje. Tak na to budu muset jinak. Travel light. Putovní světlo. To znamená fireball. Jestli budu muset házet ten fireball do té chodby, tam jak jsem to teďka říkal, ze zhora dolů, tak mě klepne.